Peace. Tak čo, to je tady ke Michal, vítám vás u mojej další informačky nebo pozvánky. Říkajte si tomu, jak chcete, a jak jste žijte poznali, tak tahleta informačka zručí mi dneska, čo to znamená úterý 26. července, teďka je půl jedný odpoledne, a týká se toho, jak jste žijte poznali z názvu, že bude tento pátek, či to znamená 29. července od 14:30 odpoledne livestream z miniher, jak jsem sliboval při posledním streamu z nekoneční série, a bude tam livestream z miniher, servery, na který budu hrát, i jejich IP adresy budete mít v popisku toho streamu, ten livestream odkaz na ně bude zase v popisku tohohle videa, tyhle ty informačky, takže se vám určitě podívejte, už to mám vytvořený tu událost, a zde jsou tady servery, na který budu hrát, takže je to Mindplex, Hypixel, Game Team, Survival Games, Hive MC, tady Lightcloud ME, no a Randy MC server, tak jo. Čili doufám, že se na ten stream dorazíte v hodným počtu, podařilo se mi to OBSko už nastavit tak, že by měl být minimum lagu, ale úplný fakt minimum, takže povedlo se mi to, takže doufám, že tam teda dorazíte a budu na vás těšit na live streamu, tak jo, čili za chvilku, takže na live streamu, ahoj.